Zdravím všechny pixely. Mé jméno je Pixelores a já vás vítám u dalšího dílu Ztraceno v překladu. U série, kde vezmeme úryvky jakýchkoliv textů, proženeme je překladačem tolikrát, že už nedávají smysl a pak se nad tím pořádně zabavíme. Dneska jsem si vybral pár receptů, které jsou samozřejmě trochu poupravné z důvodu copyrightu a možná řekněme, že jsou moje. Budeme dělat, že jsou moje. Jedná se přesně o dva recepty. Ze začátku si dáme něco sladkého a potom si dáme nějaké to pořádné jídlo. Samozřejmě nejdříve v originále a potom ho proženeme překladem, aby nám vyšel náš výsledný text. Však už to znáte. A nejdříve originál. Míša řezy. Na těsto budeme potřebovat 6 vajec, 2 lžíce oleje, 6 lžic cukru, špetku soli, 6 lžic polohrubé mouky, lžíce kaká, lžička prášku do pečiva. Na krém budeme potřebovat 500 gramů tvarohu, 150 gramů cukru, 250 gramů másla. Na čokoládovou polevu budeme potřebovat 120 gramů čokolády, 100 gramů másla, 2 lžíce mléka. Postup. Rozdělíme si bílky od žloutků a z bílků vyšleháme sníh. Žloutky utřeme s cukrem a poté vyšleháme do jemné žluté pěny. Do nich přidáme olej, prášek do pečiva, špetku soli a mouku. Promícháme a postupně přidáváme sníh z bílků. Vymažeme plech a nejlépe hrubou moukou vysypeme. Vlijeme těsto a dáváme do rozehřáté trouby na 170 stupňů, na 15 až 20 minut. Na krém utřeme máslo s cukrem a vmícháme tvaroh. Dáme na chvilku uležet do lednice. Když máme těsto hotové, necháme ho vychladnout a zatím připravíme polevu. Čokoládu, máslo a mléko spolu smícháme ve vodní lázni. Naše vychladlé těsto potřeme krémem a pomalu poléváme čokoládovou polevou, kterou opatrně rozetřeme. Necháme zatuhnout a podáváme. Tohle byl náš recept číslo 1, který jsem opravdu vyzkoušel a je naprosto skvělý, takže si ho můžete klidně připravit. Potom jsme ho vzali a prohnali jsme ho dánštinou, turečtinou, francouzštinou, řečtinou, islandštinou, portugalštinou, laoštinou, filipínštinou a pak zpátky do češtiny. A vyšel nám tento zábavný text. Myčka nádobí. Dobrý začátek. Pro mouku potřebujeme 6 vajec, 2 polévkové lžíce oleje, 6 lžic cukru, ukončení soli, 6 lžic mouky, lžíce kaká, lžíce škrobu. Pro krém potřebujeme 500 gramů rezervovaného sýra. Zamluvte si ho předem, minimálně 2 týdny předem, jinak ho nemáte šanci dostat. 150 gramů cukru, 250 gramů másla. Pro čokoládu potřebujeme 120 gramů čokolády, 100 gramů másla, 2 polévkové lžíce mléka. Teď si řekneme, jak se to dělá profesionálně. Oddělte bílá vejce od žloutků a žloutků. Třete cukrem a posypte několika žlutými bublinami. Přidejte olej, prášek do pečiva, sůl a mouku. Jemně promíchejte a přidejte žloutek. Vyjměte pekáč a mouku často nalijte. Nejenom občas, velmi, velmi často. Pozor na to, jinak se vám to spálí. Pečte a vložte do trouby na 170 stupňů po dobu 15 až 20 minut. Smíchejte máslo s krémovým cukrem, ten se teda těžko schání, ale snažte se, a smíchejte se sýrem. Šli jsme do lednice. A pořád jsme nejspíš tam. Když je těsto připravené, nechte vychladnout a přikryjte. Zmíchejte čokoládu, máslo a mléko ve dvojité peci. Studené chili posypeme ledem a jemně, pozor, jemně. Útěka server. Si zapnete Minecraft třeba potom, že nějaký ten server zapnete, studené chili si dejte, bacha, ne to pálivý, ať to je fakt studený. Do sladkýho se pálivý chili nehodí. Perfektní. A teďka si dáme nějaký ten hlavní chod. Co říkáte? Co třeba taková kachna? Kachní prsa s bylinkami. Budeme potřebovat 2 kachní prsa, kmín, rozmarín, 2 stroužky česneku,
lžička hladké mouky, sůl, vývar. Příloha. Přibližně 5 větších brambor, cibule, jarní cibulka, sůl, máslo. Kachní prsa očistíme a nařízneme kůži. Posolíme, pokmínujeme a rozpálíme pánev. Prsa dáme osmažit a přihodíme snídku rozmarínu. Smažíme přibližně 6 až 7 minut z každé strany. Až se maso zatáhne, vložíme je do pekáčku, přilijeme výpek z pánve a vložíme do trouby na 220 stupňů na přibližně 10 minut. K našemu výpeku přilijeme trochu vývaru a zaprášíme moukou. Mícháme, dokud nám omáčka nezhoustne. Mezitím dáme vařit brambory a rozpálíme si pánev, na kterou dáme smažit cibulku. Smažíme do zlatova. Brambory necháme uvařit, dokud nebudou dostatečně měkké, a rozmačkáme je s trochou másla. Přimícháme cibulku. Kachnu nakrájíme na tenčí plátky, rozložíme na talíř, přidáme brambory, které ještě posypeme trochou jarní cibulky, a zalijeme sosem. Můžeme podávat například i se zelím a knedlíkem. Toto byl znovu náš původní text, který jsme potom přehnali dánštinou, turečtinou, francouzštinou, řečtinou, islandštinou, portugalštinou, laoštinou, filipinštinou a zpátky do češtiny. A tady je náš krásný, chutný, delikátní výsledek. Kachny v léčivých rostlinách, ano. Potřebujeme 2 prsa, kmin, řím, 2 hřebíček, lžíce škrobu. Je to slané. Jsem v pohodě. Jsem? Mám pocit, že nejsem úplně v pohodě. Mám pocit, že jsem právě dostal mrtvici. Příslušenství. Brambory, asi 5 brambor. Cibule. Bílé cibule. Je to slané. Pořád, bacha, pořád je to slané. Není to sladký, není to dezert. A máslo. Vyčistěte kachní ňadra. A nakrájejte je na kůži. Do pánve přidejte sůl a zahřejte. Jo, tady přichází to, že je to slané. Musíte tam přidat 2x sůl, jinak to nebude fungovat. Opečte prsa a grilujte. Strávím 6 až 7 minut na každé straně. To je tak nějak můj každý večer, jo. Vždycky si lehnu a nemůžu se rozhodnout, na kterou stranu si mám lehnout. Takže tak 6 až 7 minut na každé straně, než se rozhodnete, jak budete spát. Když je maso hotové, vložte jej do pánve. Přidejte do hrnce a pečte asi 220 minut při 220 stupních Celsia. Tady na to bacha, musíte mít na to správný hrnec a správnou pánev. Musíte mít pánev, která může do hrnce, a musíte mít hrnec, který pojme celou tu pánev. Jinak to zase nebude fungovat. Je to jako fakt složitý recept, jo, takže musíte dávat jako bacha a dodržovat úplně všechno. Tip-top. Přidejte pánev, další pánev hádám, mouku a mouku. Smažte bez mytí, dokud omáčka není pevná. Bacha na to, neumývejte to. Pak to změkne a bude to špatný. Mimochodem, uvařte brambory a zahřejte pánev na smaženou cibuli. Zlaté růže, ty se schání nejhůř, ale daj se koupit třeba někde v nějaký sámošce, určitě budou mít. Brambory vaříme do měka a nechte trochu másla. Zlikvidujte cibuli. Prostě odstraňte ji. Nikdo nepotřebuje žádnou blbou cibuli na těchto těch receptech. Dej to pryč, totálně zničit, dezintegrovat. Kachnu nakrájejte na tenké plátky. Rozetřete na talíř. Pořádně jemně, aby to bylo tenká vrstva. Přidejte brambory, posypte cibulkou a nalijte omáčku. Můžeme také sloužit se zelím a masovými kuličkami. S masovými kuličkami se nejčastěji slouží v IKEA, takže pokud tam nepracujete, tak můžete sloužit i se zelím. A tohle bylo moje učení toho, jak pořádně uvařit dobrou večeři a jeden dezert, nebo oběd, budeme říkat spíš oběd. Dáme si dobrou kachničku, dáme si dobrý míšařez, bude to perfektní. A samozřejmě, jako vždy,
Pokud se vám tohleto video líbilo, tak budu rád, když dáte like, napíšete komentář, budete sdílet a odebírat. A další věc, pokud máte nějaký další nápad, protože tyhle ty poslední nápady byly od vás, pokud máte nějaký další nápad ohledně toho, co bych mohl rozbít překladem, tak budu samozřejmě strašně moc rád, když mi napíšete. Tahle ta série poslední dobou vypadá docela oblíbeně a mám pocit, že za to může i ta změna toho formátu, že to nejsou jenom obyčejné příběhy, ale jsou to i takové nějaké další věci, které normálně potkáváte ve svém životě. Takže pokud máte nějaký nápad ohledně toho, co bychom mohli udělat, budu strašně moc rád, když napíšete nějaký komentář. Nevím, jak to mám říct. A řekl bych, že to bude pro dnešek všechno. Díky za to, že mě sledujete, díky za všechny vaše nápady a zatím se mějte. Bye bye.